Kdo a kdy 2 metry vysoký nápis na kopci Helštín umístil, vědí snad jenom jeho anonymní tvůrci. Podle textu, který vytvořili, lze usuzovat na místní patrioty. Jestli se nepletu, tak to tady bylo minimálně už 2x. Samozřejmě, že to nebylo z takového pevného materiálu, jak je to teď. Bylo to pravděpodobně z polystyrenu, takže to vždycky zmizelo. Nicméně tady toto vypadá na nějakého velkého patriota. Nápis je vidět i ze vzdálenějších částí města. Aby ho neodnesl vítr, autoři písmena připevnili ke konstrukci z dřevěných hranolů a ocelových armatur zapuštěných do země. Jsem z toho docela překvapený, principiálně proti takovýmto záměrům nemám nic negativního, nicméně to spojení s tím pietním místem se mi nezdá 2x vhodné, respektive zdá se mi nevhodné. Sporné umístění v blízkosti památníku obětem válek se zdá být jedinou vadou na kráse jinak zajímavého nápadu. Rovněž nemám nic proti takovým akcím, ale tady na tomto místě si myslím, že to je skutečně nevhodné. Vedení radnice chce nejprve zjistit, jestli obří nápis nestojí na městském pozemku, a podle toho rozhodnout o dalším postupu.